Tak hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 20. dubna a od mikrofonu vás za společnost XTV zdraví Jaroslav Brichta. No, včera to na finanční trzí vypadalo už trošku veselé, hlavně teda ve Spojených státech, kde nám akcie rostly docela pěkně, na S&P 500 nějaký 1,6, Dow Jones 1,4, Nasdaq 2,1%. A to vlastně trošku s podivem i možná navzdory pokračujícímu růstu desetiletých výnosů, které už v Americe jsou téměř na 3%, po včerejšku jsme na 2,94%, dál nám to stoupá i v Evropě, ty desetileté výnosy v Německu jsou na 0,9% a tak dále a tak dále. Ale ten růst výnosů tentokrát už ty akcie dolů více netlačil a ty dokázaly růst společně s nimi, takže trošičku, řekněme, korekce té dřívější korekce na indexech, když se podíváme na vývoj těch jednotlivých sektorů v rámci S&P 500, tak dařilo se v podstatě téměř všem, nejvíce rostly consumer discretionary, real estate, communication services a když mrkneme na ty největší firmy nebo na ty firmy v S&P 500, tak mezi těmi nejvíce růstovými tentokrát z těch známějších General Holdings, uh, Intuitiv tam máme uh, Win Resort, CarMax, American Airlines, National Gaming a mezi těmi nejvíce ztrátovými um, Twitter, Pfizer, uh, Newmont Corp., EbbVie. Je tam, je tam pár těch uh, farmaceutických společností, uh, které, které se dostaly pod tlak Baker Hughes, potom z těch, z těch. Uh, energii a tak dále. Tak dále. Takže docela, docela, pěkná seance během toho včerejška. Co se týče nějakých těch důležitých zpráv, tak samozřejmě pokračuje nám výsledková sezóna. Včera teda s další peckou přišel Netflix, který se v aftermarketu propadl snad o nějaký 22 nebo 25 to je po té, co v těch, během těch minulých výsledků se taky v aftermarketu propadlo nějaký 25 nebo možná i více procent. Takže Poslední dva earnings, dvě, dva earnings reporty pro Netflix byla taková lehká katastrofa. Ten včerejší propad souvisel s tím, že zatímco Netflix guidoval a trh čekal mini růst v počtu subscriberů, tak oni vyhlásili propad počtu subscriberů, vlastně první propad subscriberů vůbec mám pocit, o nějaký 200 tisíc, 200 tisíc, takže Tohle rozhodně byla věc, která nepotěšila a poslala akci Netflixu k půlce dolů. Samozřejmě otázka, jestli těch 25% není trošku přehnané. Za mě určitě ano, vzhledem k tomu, že tam zapadla jedna z jako zásadní informace potom, která zazněla na Ending a to je ta, že Netflix bude jednak monetizovat sdílení hesel podle jeho údajů, údajně teda je to sdíleno to heslo až nějak jako 100 miliony domácnostmi, domácnost, vzhledem k tomu, že máme nějakých 220 milionů subscriberů, nebo kolik, tak to číslo jako obří. Ale to možná není zase až tak důležité, co je ještě mnohem důležitější podle mého názoru je to, že konečně na tom earnings zaznělo od Hastingse, že vzhledem tomu, že, že, budou, že budou nabízet reklamy v Netflixu. Jo, že pravděpodobně udělají to, co dělá třeba Discovery a ty další firmy, a už, a to znamená subscription, které bude levnější, ale bude s volbou reklam. Což je podle mě jako velmi důležitá věc. Hastings se tomu dlouhou bránil, ale vzhledem k tomu, že teď jim začali klesat subscribeři, kteří pravděpodobně částečně klesli taky proto, že Netflix zdražoval, tak tohle je prostě no-brainer a, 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 je, myslím, že skvělá zpráva pro akcionáře Netflixu, že do tohohle konečně jdou. Takže říkali, že během roku dvou něco takového zavedou, a tak to by mohlo eventuálně být docela pěkný zdroj dalších, tak dalších revenues pro Netflix. A, jak říkám, no brainer, protože prostě pokud někdo chce levnější Netflix a nevadí mu reklama, proč mu to pro boha nenabídnou. No, takže oni se tomu strašně mnoho bránili. už, už dá se, a je, je, je obraně a konec, což si myslím, že je dobrá zpráva. A to podle mého názoru taky trošku může limitovat ten, ten výplach na Netflixu. No, protože sice teda ty subs klesly, ale možná teď se trošku Netflix zaměří více na to začít konečně vydělávat peníze a oni podle mého názoru rozhodně mají kanály, kterými ty peníze můžou vydělávat. Takže za mě, za mě docela zajímavý ten earnings, hlavně ten earnings call, u Netflixu včera. Jinak reportovali další firmy, třeba Johnson Johnson, ti mám pocit rostly nějak o 3%, jenom to včerejška, se nepletu, kolik to tam bylo. No, 3 3%, uh, oni, stáv, oni cutli guidance ohledně zisku na letošní rok. Uh, přestali dávat guidance na tržby z prodeje vakcín. výstatky uh, výsledky za první kvartál dokázali každopádně překonat koncenzus a ten nižší guidance, ten nižší guidance je prej hlavně kvůli uh, FX. Takže zase až tak jako špatný to nebylo a řekl bych, a, a řekl bych že ten, to, že přestali dávat nějaký guidance ohledně těch prodej, hodně toho prodeje vakcín a i že, to, že i ty prodej vakcín byly nižší, než se čekalo, tak ve finále potom byl jeden z důvodů, proč se propadly také akcie toho Pfizeru a těch dalších společností, které vyrábí vakcíny, hold prostě tenhle ten tohleto, tenhle ten déšť peněz, který na ty farmaceutické společnosti padal v nějakou dobu, tak vysychá, protože samozřejmě lidi už si nedávají boostery, covid na západě už je víceméně zdá se, zaklepeme, vyřešená záležitost, teď už se objevují videa, jak lidi sundávají ty, konečně ty masky, nebo ty, ty roušky v letadlech už a v Česku to taky máme, že už to nemusíme používat, že jo? takže jo, přirozeně tohle odchází a teďka bude zajímavé sledovat, jak se budou vyvíjet ty tržby po tom návratu vlastně k normálu u těchto těch společností. No, jinak z další věcí, co mě zaujaly za včerejšek, tak ještě jedna korporátní záležitost. A to je ta, že včera přišly další v úvozovkách dobré zprávy od, od EDF, což je teda francouzská energetická společnost, francouzský ČES. No a dozvěděli jsme se, že EDF odhalila známky koroze na nějakých dalších klíčových trubkách u dalších pěti jaderných reaktorů, což počet těch problematických reaktorů, které je potřeba opravit a dlouze opravovat, dostává celkem na devět. To vše vlastně uprostřed největší energetické krize v Evropě, možná v historii, a EDF provozuje nějakých 56 reaktorů. 9 z toho teda je v nějakých problematických a díky těm odstávkám, které se povlečou v lepším případě jen do příštího roku, tak bude letos produkce elektřiny z jaderných elektráren ve Francii nejnižší za posledních 30 let. Takže to chcete jo, v situaci, kdy, kdy si Evropa prochází takovou energetickou krizi, jakou si momentálně prochází. Takže celá nepříjemná záležitost. No a potom, co tady máme dál? Včera prezident Zelenský, ukrajinský řekl, že ruské jednotky zahájily ofenzivu v Donbasu ve snaze o získání kontroly nad celým tím regionem. A taky tady máme ještě napsáno, Čínská komise pro národní rozvoj včera dom, nebo nařídila domácným ocelárnám, aby omezili produkci ocely ve snaze vybalancovat domácí nabídku s poptávkou důvodem k tomu omezení produkce, protože Čína vyrábí více, než spotřebovává, takže důvodem, a teď už mají pouze vyrábět tolik, kolik spotřebovávají, tak důvodem mají být vysoká energetická náročnost celého toho odvětví a jeho negativní ekologický dopad. tak ekologický dopad samozřejmě asi jako dobrý důvod, ale řekl bych, že ten hlavní je právě ta vysoká energetická náročnost, problémy s, že dávno, co měla Čína, problémy s elektřinou, dodávkami, vypínala se, vypínala se elektřina v jednotlivých městech vysoké ceny uhlí jsou momentálně, takže, takže preferují řekněme ty méně náročné sektory. A s tím, že teda Čína je největším světovým exporterem ocely a omezit se má hlavně produkci těch low-end ocelářských produktů, takže tohle teoreticky může být docela dobrá zpráva pro některé další ocelárny mimo Čínu, řekl bych spíše v těch rozvíjejících se, rozvíjející se zemích. Takže docela zajímavá informace a a to je víceméně všechno, co k tomu včerejšku mám. Ještě jsem chtěl ukázat jenom, že jak nám pěkně rostou ty, ty výnosy v Americe, tak na to dál doplácí ten japonský jen. takže že včera prostě další jako velmi negativní sánce pro něj, nějaký 126 na 129. A když se podíváme jako letmě na ty hlavní měny, tak japonský jen je od začátku roku v podstatě nejslabší ze všech těch majors. Jo. Na pár dolarů jsem už nějaký 10%. A dokud bude pokračovat ten růst úrokového spreadu mezi těmi americkými nebo světovými výnosy a tím japonským, tak hold prostě ta japonská měna je odsouzena k tomu, že bude dál slávnou. Teď je otázka, kam až ty výnosy vystoupají, protože už jsme na 3% na těch desetiletých splatnostech. To není úplně málo. Když se, podíváte, když se podíváte na ty výnosy, jak se vyvíjí v čase, to začíná být docela zajímavé úrovně protože si to dobře pamatuju, tak v tom roce 2018, kdy začaly být ty výnosy zase problém a řešilo se to, tak jsme šli na nějakých 3,3% na těch desetiletých splatnostech a tam už jo, na to začaly reagovat trhy docela pěkně korekcí, no to je tady tohle, myslím, jo. No, 30, třic... ne, kecám tohle, co? A to nějaká blbost, teřinku, a mám něco asi špatně. to ukazuje nula. Jo, tohle je správně. Tak ještě jednou teda, když tam máme pět let dozadu třeba. No, tak tohle je ten rok 2018, 2019, ty výnosy byly 3,2 v podstatě tady potom začaly začali klesat, protože to začalo mít, myslím, že nějaký dopad na ekonomiku, na trhy a tak dále, takže... Jo, tohle už není vůbec nízká úroveň a uvidíme, kam až, kam až to vyleze, ale, ale... začínáme se podle mého názoru dostávat do pásma, kdy ty desetileté treasuries můžou fungovat jako docela pěkný hedge a Proti nějaké negativnímu sentimentu na akciových trzích, proti nějaké další recesi. Um, jo, pokud by přišla nějaká další krize, akce se výrazně propadly, tak ty 10 leté tržily, pravděpodobně půjdou dolů. Samozřejmě potřebujeme se přehoupnout přes ten inflační hrb, který momentálně v Americe máme, těch 8,5 Já jsem toho názoru, že inflace nebude vysoká dlouhou dobu. Možná se pletu, já jako říkám, že na své makro se úplně moc nespolehám, ale vidím, jako výrazné utažení fiskálu, vidím výrazné utažení monetární politiky nebo utahování. No, to mi říká, že není důvod úplně k tomu. A inflace je monetární fenomén, že jo? takže ve finále e, tu inflaci způsobilo to masivní tisnutí peněz a tak dále. Plus potom samozřejmě všechny ty věci kolem Ukrajiny, ale to jsou všechno dočasné záležitosti, nebo respektive e, to už v té inflaci promítnuto téměř kompletně je. A pokud by ceny energii zůstaly tak vysoké, jak jsou, tak inflace v podstatě bude klesat i tak. Takže já osobně si nemyslím, že tady je nějaký jako dlouhodobější problém. Trh si to možná, myslím, začíná, tak uh, to si představit, že že, uh, po, že, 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 ty výnosy nemusí zase až tak moc zvýšit ty desetileté a že to může být jako docela pěkný hedge do budoucna. No? tak možná tím taky popřemýšlím trošku. No, tohle je zajímavé. Tohle je zajímavé, ty, ty, ty výnosy, jak nám pěkně vyrostly. Um, no a to je asi všechno, co jsem chtěl, jestli se nepletu, k tomu včerejšku, když se podíváme teď na, na ty futures, tak uh, situace vypadá jak Vypadá takže nám lehce klesá uh, S&P, Dow Jones a Nasdaq klesá o 70%. Takže trošku koliguje ten včerejší růst. Evropa lehonce v plusu, tam spíš doháníme to, co jsme nestihli během toho včerejška. Takže tohle, no a potom teda ještě pohled na FX, ten den jsme teda viděli, to není žádná sláva, a euro docela stabilní, libra stabilní, a ponec teda teď začala ráno spevňovat, asi částečně díky tomu, díky té korekci na trzích, nebo už to jako nevydrželi ti, a začali trošku prodávat. Je Kanaděn v klidu, Austrán v klidu, taky nic moc, změny, kačka, to je úplně mrtvá. Zlato se nám vrací na nějaký nějakých 1940 momentálně. Čelká lehká korekce toho růstu. Stříbro taky docela pěkně korigovalo včera. Nějakých 25 dolarů. Ropa 102, 103. A tohle jsou indexy, teda, které se tak nějak plácají do strany. Bitcoin 41 tisíc, Ethereum 3 a NatGas taky docela pěkně korigoval během toho včerejška. Ze 7,9 na 7,1. A i pšenice nám, ta teda kukuřice nám trošku vyklasala. No, tak jo, já myslím, že ode mě je to všechno, co jsem chtěl tak nějak zmínit pojďme se podívat ještě na to, co nás čeká dnes. Dnes je teda středa, takže si jako z Kanady je tam, prodej domů v Americe, zásoby ropy, G20 máme meeting, G7 a CPI jako z Nového Zelandu, pouze ještě bežová kniha americké centrální banky, Tam může být to docela teoreticky zajímavá. Dobrá, rovně vše, pojďme se podívat na vaše dotazy. Jo, ještě chci zmínit jednu věc, když tady vidím tu fotku Tomáše, tak prosím vás, Tomáš už dělá zase ty výsledkové, výsledkové videa a připomínám, jestli jste to ještě neviděli, je to skvělé, vždycky si nějakou firmu a komentuje to, je to perfektní, takže doporučuji podívat se na některé ty firmy, strašně zajímavé. Tak, na to. Takže ahoj, díky za skvělá videa a komentáře dotazům a dovolím si také jeden položit. Uh, Novavax jsem koupil za 140 a od té doby jen koukám, jak padá a padá. Nyní akce odpsaly cirka 60%, tak si říkám, uh, zda prodat ve ztrátě nebo tomu dáte ještě šanci. Předem díky a za případnou odpověď. No tak já úplně nevím moc, moc jsem se na nikdy nedíval, protože když jsem je objevil stejně jako všichni loni a předloni, tak už byli strašně drazí u té vakcíně a teď přichází doba, kdy ty prodeje klesají a asi budou i klesat výrazně ty tržby, no tak schválně, jo. Ok, tak já jsem říkal nějakou blbost. No asi, to, no, asi, tam ta, ty, tržby by vakcíny jsou, ale ku podivu teda z nějakého důvodu, nevím proč, v tom roce 2022 mají být ty tržby 4,4 miliardy. Tak na čem ještě vydělávají teda? Bych čekal, že, že v tom roce 2020 byly, byly mnohem větší bohužel nerozumím úplně uh, v jejich biznesu. Moc, moc se neznám, takže, takže, nedokážu úplně moc komentovat. Každopádně tady, čekaj, tady se čeká, že mají být nějaký 4,4 miliardy na revenues a nějaké 2 miliardy netinkám A pak to teda má v roce 2023 trošku klesat. A přiznám se, že mě to trošku překvapuje. Ale já jsem si myslel, že jsou tak jako hodně jako na covid, ale to by snad byli hodně na covid vakcínu, tak by měli jako největší trpí v roce 2021, ne? ne? Nebo Um, nevím, nevím přesně, co vyrábí, bohužel, nedokážu úplně k tomu moc, moc co komentovat. Každopádně, když jsem na tu akci, tak ta teda docela výrazně klesala. No, bohužel, já je úplně nevím, čem spočívá jejich biznis, jaké vakcíny vyrábějí. A kdyby to bylo pouze na ten COVID, nebo ten, ten byl hlavně o COVIDu, tak bych byl velmi opatrný, a tady se zdá, že se očekává, že by měly být docela pěkné revenues i v letos a v příštím roce. Takže jo, jedna miliarda. Ale zdá se, že, že ten price je strašně nízký, jo, takže se zdá, že ten trh nevěří tomu, že ty, ty vysoké ty vysoké revenue se budou dlouhodobě udržitelné, což by mělo teoreticky znamenat, že jsou hodně závislí na tom covidu, ale zase mě trošku zaráží, že v tom roce 2021 dělali pouze jednu miliardu, takže úplně, úplně Nevím co o co tady jde teďka. Ale zdá se, že to bude hodně COVID-related a, a na to já nechci vůbec spekulovat. No. Tak dobrý den, prosím vás o názor na Kokoa. <laughs> jako jako kakao? Je rozumnej prodat nyní se ztrátou, nebo je tam ještě nějaký předpoklad růstu během dubna? Jeden <laughs> no to je tak špatně položený dotaz, respektive pro, pro jako velmi špatného člověka v tomto ohledu, že já vám to nedokážu nic říct. Já rozhodně nevím, kdy bude dcera kávy nebo draka za, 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 během dubna. A určitě tam není žádný předpoklad růstu nebo poklesu. prostě tak to, to úplně nefunguje. Vlastně, prostě, buď to poleste, nebo to bude klesat, bude záležet na fundamentech, o kterých já nemám tucha. Takže bohužel, tady vám neporadím. zkuste někoho, kdo to tradí, nebo kdo se v tom vyzná. Dobrý den, Erdo, Mohl byste krátce komentovat výsledky Hajman z minulého týdne? A uh, Petře, já myslím, že tam žádné výsledky nebyly. A oni dali ten oni dali ten annual report, jenom zveřejnili. A trading update je nachystaný 29. dubna, takže, takže nebylo ještě nic. Ale co bylo zajímavé, byla ta zpráva mimochodem. Tadyhle o tom Vintraku jsem četl, že zdá se, že dostali nějaký, nějaký od soudů něco, že, ne, že nějaký pozitivní názor na ten, na ten sport o Vintraku s tím tenetem. A tady píšou, že dali teda v loni stranou tu provizi pro kritický stát ve výši 34 milionů euro a že by to mohli celé vlastně tu provizi vzít zpět a přičíst do, do toho bottom line během té první poloviny 2022, což asi signalizuje, že mají docela solidní důvěru v tom, že to nemusí, nemusí, platit. Takže tohle je velmi zajímavá informace, podle mého názoru. Možná uvidíme, jak to ve finále bude, třeba něco platit budou, ale já se, se bál, aby to nebylo ještě víc než 30, 34 milionů. Takže v, už jenom to, kdyby to nebylo víc než 34, tak to by bylo si myslím docela fajn. Takže tohle považuji za velmi, za velmi dobrou zprávu. Jinak ten jsem v procesu čtení toho Alino reportu, a já jsem s nimi velmi spokojený. To, co momentálně dělají, pokud by to dělali pořád, tak, tak na spokojenost z mé strany. Tak, dobrý den, pane Brichta. Chtěl jsem o na, poprosit o, náhled do Bloombergu, co si myslí o firmě Malibu Boats. Jde o špičku ve výrobě lodí pro sportování a volný čas. Moje investiční teze je bezpečná růstová akcie s potenciálem dlouhodobého stabilního růstu. Jednorázově za Toká nakoupit eh, akcie následně za 4-6 let prodat se ziskem 100%. Eh, důležitý je MOUT. Malibu má čtyři produktové řady: Axis, Cobalt, Malibu a Pursuit, Pursuit eh, což beru jako výhodu eh, v horších časech, kdy se firma eh, může přeorientovat výrobu na levnější modely ve svých výrobních závodech, lepotřeby. potřeby. Aktuálně mají cirka. 25% volných výrobních kapacit ve svých výrobních závodech, takže je tu možnost pro růst prodejů. Malibu má silnou dealerskou síť nejenom v USA, ale i v Ázii, v Evropě, Jižní Americe a Austrálii. Právě, právě, bohatnutí střední třídy v rozvojových trzích by mohlo v dlouhodobém horizontu přinést firmě růsty prodejů a zisků v těchto regionech. Očekávám průměrný růst cca 14% ročně. Vzhledem k návratu situace po covidu a návratu turismu do mnoha oblastí. patenty umožňují, držet slušnou marži. Surf, to jsou ty patenty. surfband umožní plnohodnotné surfování těsně za lodí i na klidném jezeře. Power wedge, systém vytváří dvě vlny po stranách lodí a je vhodný spíš pro vodní líže a vysoké skoky. <laughs> Zajímavý. Surfgate umožňuje wake surferům přizpůsobit vlny na obou stranách lodí, ale opět vhodné pro surfování těsně za lodí. Co se teď nerozvíjí všechno? U wow, auto je dlouhý dotaz. u všeho jde nastavit velikost délku, tvar a rychlost vln, špičková elektronika, včetně displejů je samozřejmost. OK. Swim step, patentové schůdky, jo, to jsou všechno ty patenty ještě. Přibývají rovněž z prodeje lodních dílů a přívěsů, dělají servis lodí. Trh rekreačních motorových člunů by měl mít dlouhodobý růst dalších několik let včetně nových trhů v jeho, v jeho východní Asii. Malibu má továrnu v Austrálii a umí pokryt tento trh. Malibu pokračuje um, nebo pracuje na vlastní výrobě motorů, což sníží náklady na současný outsourcing motorů. Jasně. Rizika ekonomický cyklus, rozumím, prostředí rostoucích úrokových sazeb, může také potenciálně ovlivnit prodej Malibu. Jasně. Firma si vzala loni menší revol, uh, revolvingový úvěr, který by ale neměl být větší neměl by být na hospodaření. Většina prodejů Malibu pochází z jejich sítě z nezávislých prodejců. Tato sítě často, se často setkává s nárůstem konkurence, která nepříznivě ovlivňuje prodej. A globální změna počasí, více srážek, OK. A ceny ropy, jasně. Inflace dodavatelské řetězce, jasně. Malibu Boats ohrožuje bohužel soudní spor s rodinou Batchelderových část, kde je pojistka, část možná budou muset zaplatit. Tato věc by již ale měla být započtená v ceně akcie. Dítě bohužel zabil lodní šroub a i když nebylo prokázáno, že za to může loď, bylo rozhodnuto o vysokém očkodní, které může být i precedens do budoucna hold americké soudnictví. Pozitivní vyhlídky, Malibu má inovace, patenty, širokou produktovou řadu a, a dobrou distribuci. Jasně. Nucí populace, s bohatnutím lidí, bude o to jsme četli. Dobrý, tak díky za představení společnosti. Říkáte teda Malibu Boats. Malibu Boats. Každý, jak jsou velcí. Market cap 1,1, revenue 1, takže price sales 1 a netinka nějakých 134 milionů, takže se bavíme price pod 10 a čeká se 150, 181, ten růst by měl být nějaký 23% letos, 12% příští rok. A žádný velký dluh, to je fajn. Nějakých 100 milionů na cash flow, na free cash flow dělají. Takže nějaký desetinásobek, řekněme, free cash flow. <coughs> Pěkná, malá firma se zajímavým produktem a která není ani za nějakou jako možná vysokou cenu. Proč ne? Může být. Tady na první pohled to vypadá špatně, a samozřejmě nevím, jak je, tam, jak je to s konkurenčním prostředím, určitě jich tam bude pár těch firm, co vyrábí lodi, nevím, jaké mají postavení na trhu, uh, jako mají tu competitive advantage uh, dlouhodobou. Ty patenty z ní, samozřejmě zajímavé, to může být jeden z nich, Otázkou je, kolik jako lodí si kupuje, kolik lidí si ty lodě, kvůli tomu, aby za tím mohli surfovat a ližovat. Um, takže proč ne? Díky za představení firmy, takhle to nevypadá vůbec špatně, nějaký solidní pre-sendings pro firmu, která zase docela pěkně roste. Um, No ta teze, že, že postupné bohatnutí těch lidí v těch dalších regionech může přispět k větší poptávce, proč ne, to dává smysl. No. Takže tak to mají segmentově, možná tam budou nějaké, nějaký, nějaká udržba nebo něco takového. Nebo to mají jenom z prodeje. Asi jenom z prodeje. O, 97% tržeb je z prodeje těch lodí a těch tažebních zařízení. OK. To jsme tady ještě neměli. Díky. A jdeme dál. Zdravím, chtěl si, jste si už podívat na Impost. Díky. Petře, moc jsem se na to nedíval. Nějak mě to tam ani natáhne. Mnoha víc mě zavolal ten rick, Takže spíše si tak jako projíždím tohle. Um, takže já nějak úplně nemám v plánu to nějak jako víc, víc zkoumat. Nemusím znát všechno. Tak. Jo, dobrý. Takže tohle jsou dotazy z, z YouTube a pojďme se podívat ještě na máš mi to dotazy, mám tam dva. První je na InMode. Dobrý den, mistře Jardo. <laughs> mám pro vás takovou dámskou akci, společnost InMode. Je původem z Izraele a zabývá se výrobou a vývojem přístrojů primárně pro estetickou medicínu. Tyto přístroje fungují na bázi radiofrekvenčního zařízení a v zásadě jde o to, že tato RF technologie umožňuje tvarovat tkáně uvnitř těla neinvazivně, respektive minimálně invazivně. Za technologii stojí vývoj opředný o řadu klinických studií a pojištěný sedmi patenty. Jeden ze zakladatelů a hlavní výrobní ředitel má PhD v částicové fyzice a vývoj stojí hlavně na něm. Zjednodušeně lze říct, že se jedná o další evoluční krok od laserové technologie. Ostatně zakladatelé právě takové, z takové laserové společnosti vzešli. Přístroje mají uplatnění zejména v plastické a estetické chirurgii, oftalmologii, dermatologii, ginekologii, dentální medicíně a do budoucna v urologii a orolo. Zákazníci firmy jsou tedy kliniky a specialisté, přičemž cena takového přístroje se pohybuje okolo 100 000 USD, takže žádná láce. Trochu jsem pátral a estetická medicína je trochu specifický obor, hraje tam roli i trochu marketing a zkrátka čím víc referencí na Instagramu, tím lépe. Úspěšnost technologie v tomto oboru je dána tím, jak moc dokáže specialista onu technologii prodat zákazníkovi. A zde je silná stránka této technologie, protože je zkrátka neinvazivní nebo minimálně invazivní. Každá žena váhá zda se vytunit pomocí plastické chirurgie, Přeci jenom je to chirurgický zásah, nicméně pokud pacience nabídnete vyhlazení vrásek, odstranění znamének, odstranění těžkých výček, natažení kůže, spevnění prsou, permanentní odstranění chloubků a celé, to celé neinvazivně a bezbolestně a hlavně levněji, pak máte velmi, velmi přístupný a přímo disruptivní produkt. OK, díky. Je to fakt levnější, když to stojí 2 miliony ten přístroj? No, je otázka, ale možná jo, možná jo. A další klinické aplikace jsou třeba v gynekologii a to není všechno. Společnost má jakousi pipeline a momentálně pracuje na vývoji přístrojů pro urologii a orolo, kdy například modelaci vnitřních tkání v nose vyřešil problém chrápání. Dovedete si představit, kolik je na světě chrápajících lidí a co by to znamenalo. Dávám doporučuji podívat se na q prezentaci, je tam vše popsáno. Vysvětleno včetně videí, firma je přítomna v 71 zemích s naprostou majoritou obratu v USA, nicméně expanduje v Evropě a hlavně v Číně a Indii. Neinstalováno mají cirka 11 600 jednotek, globálně většinou obratu tvoří prodeje nových strojů 90% a jen 10% jsou servisy a záruky recurring revenues. Chtěl bych vidět daleko větší procento, nicméně fundamenty jsou jako z snů, top i bottom line rostou ve vysokých desítkách procent a to i v covidových letech, přičemž hruba i čistá marže jsou lepší než u, jakékoliv, jaké, u nějaké top softwareové společnosti. Ta čísla jsou úplně ze vesmíru, firma nemá dluh a jejich cash na ruce tvoří pětinu market capu. Za poslední tři roky trochu nařadili akcionáři, což vzhledem k jejich cash pozici úplně nechápu, Uh, možná nějaké stock option, že by. Uh, zakladatelé firmy drží cirka 26%, to je fair. Uh, jatka na růstových titulech poslala akci na velmi příjemnou valuaci. Upřímně, upřímně je to za mě tak křičící díl, že něco určitě přehlížím. Zkoušel jsem číst články a nalézt možná rizika. První obava je, že je ze zmíněného procenta obratu uh, z nových prodejů. Zjednodušeně firma je závislá na prodeji Nových a nových strojů, a za nějaký čas se trh může nasytit, i když aktuálně firma teprve na začátku své runway a mnoho trhů je ještě neob... nepolíbených. Další riziko může ležet v nedostatečné durabilitě MOUTU. Firma sama připouští, že i když má sedm patentů, bariéry vstupu do odvětví nejsou velké. A i když má teď firma jednoznačnou jedno konkurenční výhodu, tento stav nebude trvat věčně a časem při konkurence. Tudíž je třeba počítat s tím, že takto vysoké marže firma neudrží dlouho. A pak je tu problém vývoje technologie a jejího nahrazení něčím novým. Vezměme si třeba použití laserů v estetické medicíně. Tato technologie se rozvíjela, řekněme, poslední 10 let a teď bude nahrazována právě RF. To znamená to radiofrekvencí. Jo, Radiofrekvencí. Je pravděpodobné, že za nějaký čas přijde nová disruptní technologie a naradí radiofrekvenci. Když se tedy koukáme na budoucnost firmy, tak rozhodně nejsem, nejsem přesvědčen, že tu budou za 10 let. Nicméně jsem přesvědčen, že mají před sebou minimálně dalších 5 let solidního růstu. Dynamika tohoto růstu bude záležet na konkurenci, ale i v konzervativním pohledu bude ten růst. Dle mého solidní, investují tedy s pětiletým horizontem, přičemž budu pečlivě sledovat marže a vzestup konkurence. Zkuste se do podívat na čísla a predikce, případně přihodit svých pět centů, já jsem těžce na lomen. Jardu a, všechny investorky zdraví, Janda. Jendo, díky za super dotaz, určitě velice zajímavý. Rád se nechám poučit o nových trendech v estetické medicíně, protože jsem tímhle tím odvětvím nepolíben. Uh, uh, fyzicky i mentálně, teda. <laughs> Takže um, proč ne? A pojďme se na ně podívat. In mode říkáte. Uh, zní to zajímavě, zabilo mě, že tam ten ten to vedení 26 akcí společnosti to je určitě ten, Takže 2,5 miliardy market cap, žádný dluh, 415 milionů cash. A dělali nějakých 164 milionů v těch posledních čtyřech kvartálech. A to se čeká nějakých 177 a příští rok nějakých 200 milionů. Firma, která rostla moc krásně v těch minulých letech, když se podíváme zpátky do minulosti, tak to bylo nějakých 87%, 56, 31, pak 73. Akcelerovali docela pěkně, teď se čeká nějakých 18, příští do nějakých 15, takže řekněme něco mezi těma 10-20% růst. Asi něco, co by mohlo být, řekněme, možná realistické, vzhledem k tomu, co jste napsal, když jako samozřejmě to úplně nevidím. A prodávají se v podstatě za to je docela solidní multiple, a kolik to dělá, nějaký 14. U toho enterprise value to bude ještě níž, to bude nějaký skoro 10, tam chci na 10. Takže proč ne? To, že nemají žádný dluh, je moc sympatické. Všechny peníze jsou vaše, jakožto akcionáře. A Je to, je to, na tom, je to na tom posouzení toho, toho, moutu, o kterém jste psal, pokud je ta jejich technologie. Je, jo, jsem trošku zmaten, protože ta první část to na mě dělala, na, dělala, dojem, že prostě mají nějaký produkt, který je jedinečný a potom tady psalo o tom, že vlastně s konkurencí je to komplikované, že není těžké je to nějak jako, jako, udělat znova celé ten jejich produkt a třeba nějak začít konkurovat. Takže tady mám trošku nejasnost. a... Ale to vy potom víte mnohem víc než já, samozřejmě. A... Takže jaká je teda ta jejich konkureční výhoda? Úplně v tom nemám jasno, ale pokud je ten produkt, jo, to je jak, jo, třeba, nevím, máme holící strojky, tak taky máme nějaké značky, které jsou top a které, které prostě mají už mout nějaký jenom té značce. Takže pokud v tom odvětví existuje nějaký mout čistě jenom třeba té značce, což uh, se obecně má za to, že to je třeba nejkvalitnější, prostě, já nevím, značka, nebo prostě ti doktoři to používají neraději, tak to může být samo o sobě docela zajímavé. Jo. Ale to já samozřejmě nevím. Jo. Takže proč ne? Nevypadá to zase špatně, uh, nevypadá to nějak jako super draze. Uh, žádný dluh tam není, jo? akcionáři tam mají zase velký podíl, takže uh, to vůbec nemusí být špatný nápad. Um, nepřijde mi to, nepřijde mi to, um, já si se myslel, tak jak jste o tom psal v té první části, do toho jsem právě očekával nějaké šílené multiples, jo, ale, ale, ty tam nejsou, což možná právě souvisí třeba s tou konkurencí a tak dále, takže Těžko říct, nedokážu posoudit ten produkt na tom prostředí, ale, ale tak na první pohled mně to nepřijde jako nějaká jako drahá akce, pokud tomu hodně věříte a máte za to, že je to super, super produkt, tak to klidně může být docela pěkná příležitost. Jo, když budou schopni růst tím, tím tempem, tak ta valuace za mě je úplně v pohodě. Takže jo, díky za představení zajímavé společnosti a jdeme dál. A tady ještě doplník Autodesku. Zdravím, Jardo, měli jste zájem vědět více o Autodesku a tak to, proč má být tak, také navýšení netinkám, tak se pokusím doplnit nějaké info jako uživatel některých programů z Autodesku, nebo některých programů. Autodesk ponouká množstvo programů pro uživatelů z oblasti architektury, stavebnictva, stěrodinstva, mediálního a zábavného průmyslu. Z vlastní zkušeností se nebojím povědat, že momentálně Autodesk nemá v této oblasti přímou konkurenci a minimálně v Evropě by se mi jeho postavení přirovnalo k ASML. Wow, tak to je zajímavá informace od někoho, kdo s tím jako umí dělá a dělá. <coughs> Na středních a vysokých školách z této oblasti, jako i při práci stavební firmě, jsem se nestřetl s využíváním jiných programů, jako je Autodesk. Největší konkurenční konkurenci vytváří Adobe. <coughs> které poskytuje programy jako Photoshop, Illustrator a jiné, avšak tyto programy pokrývají jen jedno ze segmentů Autodesk a to mediální a zabavní průmysl. Z vlastní zkušeností vím, že momentálně je nevyhnutelné používat programy i od Adobe. Například, keď tvoříme vizualizace v 3D Max třeba, detaily doladit ve Photoshopě, který ponúká lepší funkce. Pre přiblížení s pomocou 3D S Max se například tvoří, tvořila hra Assassin's Creed, která vám předpokládám bude známa. Jasně. V posledních letech Autodesk investuje množství kapitálu do cloudu, aby byl schopný zlepšit Autodesk Construction Platform, která je nezbytná při fungování BIM. Nevím, co je BIM. BIM, jo, už to vím. BIM, alebo Building Information Model slouží jako při prepojení všech účastníků projektu, jako jsou architekti, projektanti, manažéři a podobně. Například teraz s mojím týmem máme na starosti výstavbu nemocnice, celý projekt je uložený na cloud jako central model, odkud vím kontrolovat všechny změny, které projektanti vykonali a bez toho, aby jsme museli být v osobním kontaktě. Takisto se sdílejí informace různých výkazů a výměr s kterým následně pracujeme při oceňování projektu a podobně. Pro představu, ako to předvížně funguje, přikládám ilustrační obrázek. Uh, design, build, operate. Jasně. Uh, s BIM s BIMom se následně pracuje i při fungování stavby. Dělí se na construction a operation site, kde construction tvoří cirka 30% nákladů spojených s BIM. Tím, že je důležité monitorovat stavbu i počas posled, následujících roků, tak to nahrává autodesku s jejich předplatným, protože nezbytné mít k dispozici programy i na násled, následující roky. Osobně používám například Revit a 3DS Max, který licence se preběžně, s, s, licence pro běžné uživatele stojí cirka 85 tisíc za a 57 tisíc za 3DS Max ročně. Samozřejmě z hlediska vzdělání se dají získat například studentské verze, kdy studenti mají všechny programy zdarma. Pro menší a větší firmy jsou poskytnuté premium a enterprise balíčky, kterých cena je rozdílná od standardu a pro bežných uživatelů. Ako jistě rizikovní mám šíření kreknutých verzí, ale myslím, že rovnaký problém má i konkurence. A konkurence. Autodesku, co stojí za tým nárastom net income v následujících rokoch, jsem se přesně nedozvěděl, ale Autodesk má za sebou akvizici z januára firmu ProEst, která se specializuje na cloud-based software a tak i to Evans General začal začali 12.4. používat Autodesk Construction Cloud. Myslím, že by to mohlo být právě i cloudové služby, které budou i výhodou a proti konkurenci a mají, následek, a mají za následek pozitivně výhledy do budoucna, když firmy potřebují mod, modely ukládat na cloud, a má fungovat synchronizace mezi jednotlivými odděleními projektu. Příkladem může být jirská firma Kingsman Group PLC, která vďaka integraci BIM technologie musela investovat víc jako 10 milionů do cloudové platformy. Invicara. A ak této služby bude poskytovat Autodesk, tak myslím, že to může mít pozitivní dopad pro rást firmy. Takisto možné za nárastom netinkám stojí postupné implementace BIM a ve stavebních firmách BIM je stále poměrně novinka a velké množství firm ještě vůbec nevyužívá možnost a výhody spojené s BIM, co, co tvoří další potenciál klientů pro Autodesk. Wow, tak tohle byl super zajímavý koment, díky za něj. Adame. Uh, určitě to pomohlo trošičku více pochopit, o co tam jde a zní to, zní to fakt zajímavě. Možná se na ně trošku podívám více. Ukažte, jak to tam... Já vím, že tam byl ten prudký nárůst. Jako když mi někdo z oboru napíše, že je to něco jako asamola, tak to je samozřejmě jako zajímavá informace. A... No, pro mě je těžko zhodnotit tady ten software, protože nemám úplně jako jak. A on byl tady tomto nárostu mne Asi, asi nebude úplně marné posudnout si ten jejich earnings asi bude všechno objasněno. <coughs> no, tady jde opravdu o výrazné navýšení marží. Ne, těch, těch profit marží. Možná, možná tam budou, každý se pár na income statement, třeba budou nějak co omezovat, nějaké nákladní, já nevím, každý. profit 4,6. To je asi OK. Se skoro zdá, že by tam mělo být něco, že ty tržby nemají různě moc, jo. Jestli tam nebude nějaké omezování v nějakých tady expenses, jo. Research development třeba, nějaký marketing třeba, se nebudou snižovat náklady nebo něco takového, jo. No, protože teď se nezná, že by, mě, že by, ten, že by ten, ten růst net nemá souviset zdá se s nárůstem těch revenues, protože ten gross profit by měl být zhruba stejný, tak měl být o 2% vyšší. Tak možná, no, nevím, no nevím. <coughs> možná kombinace toho top line a nějakých třeba úspor nebo nějakých, že třeba neprostou tak, tak moc ty náklady už na ten R&D nebo na marketing zajímavé každopádně. Ale to, co jste napsal, bylo velice, velice zajímavý postřeh. Co se týče té valuace, tak jako v, jestli je to takový monopol, jak, jak píšete. ten ten presený není úplně nejnižší. To price free vypadá trošku líp. Ale proč ne, no? Zajímavý. Eh, rozhodně díky za, za upřesnění dneska, moc pěkné dotazy od vás dostávám tady, nebo komentáře spíš. Tak jo, eh, Adame, díky moc, to bylo super, super zajímavé a to je všechno eh, od vás, takže píšte dál samozřejmě eh, na YouTube nebo tady na gmail.com, ta sledujte nás na YouTube nebo na Spotify a tak dále, Kdy to znáte, mějte se krásně a zítra opět naslyšenou.